Data Act se netýká jen propojených výrobků. Významnou částí jsou také služby zpracování dat, typicky cloud, software jako služba, hosting nebo platformní služby. V tomto dílu si vysvětlíme, proč je důležité řešit změnu poskytovatele a přenositelnost dat. Službou zpracování dat může být cloudová infrastruktura, software jako služba, hosting, platforma nebo jiná služba, kde se data ukládají, zpracovávají nebo zpřístupňují. Data Act se u těchto služeb zaměřuje na smluvní a technické překážky změny poskytovatele. Firmy často zjistí až pozdě, že změna dodavatele je složitá. Data nejsou snadno exportovatelná, migrace je drahá, smlouva obsahuje omezení nebo není jasné, jak dlouho bude přechod trvat. Právě tato oblast je pro Data Act důležitá. Ve smlouvě je vhodné prověřit zejména ukončení služby, export dat, podporu migrace, lhůty, náklady a součinnost poskytovatele. Firma by měla vědět, zda dokáže službu opustit bez nepřiměřených překážek. Nestačí jen smlouva, důležitá je technická stránka. V jakém formátu lze data exportovat, jaká rozhraní existují, kde jsou zálohy, jak jsou řešeny identity a zda nejsou používány závislosti, které migraci prakticky znemožní. Pokud je firma zákazníkem cloudové nebo softwarové služby, měla by znát svá data a kritické služby. Bez této znalosti nemůže vyhodnotit, zda je smlouva bezpečná a zda existuje reálná možnost přechodu k jinému poskytovateli. Pokud firma cloudovou nebo softwarovou službu poskytuje, měla by prověřit vlastní smlouvy, dokumentaci, exportní nástroje, technickou podporu a komunikaci se zákazníky. Data Act může znamenat nutnost upravit obchodní podmínky i provozní procesy. Cloudové smlouvy jsou jen jednou částí. Data Act obecně zdůrazňuje férové smluvní podmínky v datových vztazích. V dalším dílu se proto zaměříme na smlouvy mezi firmami a nepřiměřená ujednání.